26. června 1876. Poručík James H. Bradley z 7. kavalerie. Vjeli jsme do údolí protnutého suchým potokem a narazili jsme na čerstvé stopy poniů. Před sebou jsme viděli stoupat hustý kous v dálce asi tak 30 kilometrů. Zatímco jsme to probírali, na protější straně Bighornu se objevili tři muži. Sledovali nás. Byli to zvědové z kmene Vran, které jsem doporučil generálu Castrovi. Okamžitě jsme jim dali signál. Oni nám sdělili, že Castr sledoval stopy indiánů a včera zaútočil na vesnici u Little Bighornu. Siukští bojovníci ho nechali přiblížit k vesnici a pak se s ním s velkou převahou střetli. Těla Castrových mužů byla poseta všude okolo. Byla to strašlivá událost. Tolik se lišila od našeho očekávání. V bitvě u Little Bighornu v roce 1876 zahynulo 263 vojáků Unie. Byli to farmáři a přistěhovalci daleko od svých domovů. Sloužili národu, který se rozhodl osídlit západ. Generace Američanů na ně vzpomínali jako na hrdiny, jako na součást legendy zvané Castrův poslední odpor. Indiánské kmeny vzpomínající na tuto bitvu v příbězích, písních a kresbách má však poslední odpor jiný význam. Indiáni stáli v cestě takzvanému civilizačnímu pokroku. My jsme tam ovšem zase velmi překáželi jim. Právě proto jsme museli být odstraněni. Západní pláně nazývali indiáni kmen Lakota Makoče. Tato území získali po těžkých bojích a pak museli bojovat za jejich udržení. Wakan Tanka, velký duch, dal národu Lakotů sílu a odvahu, aby se jim na těchto velkých pláních dařilo. Od bělochů a jiných indiánských kmenů získali koně a pušky, takže dobře živila nekonečná stáda bizonů a přitom se mohli volně pohybovat. Lakotové zatlačení na západ tu byli nováčky. Za necelých 100 let museli násilně sebrat toto území jiným kmenům. Jejich počet vzrostl na 50 tisíc. Častěji byli známí pod jménem Siuxové, nepřátelé. Tahle země kdysi patřila Kijovům a Vranám, ale my jsme je zahnali. Udělali jsme to samé, co dělají bílí muži, když chtějí indiánskou půdu. Černý jestřáb Lakota. Zpočátku vyráželo na západ málo bělochů, ale brzy je měli následovat tisíce dalších a všechny kmeny to věděli. V té době vládl náčelník jménem Skvrnitý kůň. Měl vizi, nebo spíš obdržel spirituální informaci, že bude do země Vran přicházet stále více bělookých, jak se jim říkalo. Že jich přijde obrovské množství, přes Velikou vodu, z Evropy. Že budou přicházet stále. Říkal, že jsou jako mravenci. Můžete na ně vyrazit, rozkopat je, rozdupat a stejně přijdou další. Takže to bude. Do té doby jsem nikdy neviděl Vasišu, bílého muže, takže jsem ani nevěděl, jak vůbec vypadá.
Všichni kolem ale říkali, že Vasišové přicházejí a že nám vezmou naši zemi. Vzpomínám si, že jsem se jednou zeptal svého děda, co si o tom myslí, a on mi tehdy jen řekl, že jich je mnoho. Černý los, Lakota. Cesta k Little Bighornu začala na východě. V 60. letech 19. století přijíždělo do New Yorku každým rokem víc přistěhovalců, než kolik bylo Indiánů na severních pláních. Do města dorazilo přes 1 000 000 lidí. Práce bylo málo, a tak mířili k západu. Jako tento mladý německý přistěhovalec. Můj otec se jmenoval Charles A. Windolph. Přežil tu Castrovu poslední výpravu a nakonec se stal jedním z nejdéle žijících pamětníků. Zemřel až v roce 1950. Aby mladý Windolph unikl odvodu do pruské armády, utekl téměř bez peněz do Ameriky. Byl jsem ten největší zelenáč, jaký kdy dorazil do New Yorku. Neuměl jsem víc než 200 slov anglicky a měl jsem $2.50. Jeden muž mi poradil, abych vstoupil do armády a naučil se řeč. K západu, k jeho ohromným zdrojům, vzhlíželi i nejbohatší Američané. Začali budovat železnice a nakupovat pozemky. Dobové noviny nabízely lidem obraz západu plného dobrodružství a příležitostí. V té době si newyorská společnost oblíbila mladého ambiciózního hrdinu George Armstronga Castra. Má drahá Elizabet, jelikož je neděle, nesnažil jsem se zabývat nějakou prací a vstal jsem pozdě. Tři jsme se projížděli v kočáru po Broadwayi. New Yorkčané jsou ke mně tak laskaví. Chtěl bych jednou zbohatnout, abych zde mohl žít natrvalo. Castr graduoval jako poslední ze své třídy ve West Pointu, ale jeho odvážné útoky během občanské války z něj udělali ve 23 letech generála. Byl skvělý ve vlastním prosazování a tak se prosadil. Novináři mu říkali chlapecký generál se zlatými loknami. Po válce se pro něj západ stal místem, kde se dalo ještě postoupit v kariéře a vydělat jmění. Castr byl jedním z mnoha důstojníků, kteří využívali svého umístění na západě, aby se obohatili. Využíval své reputace i svých známostí. Zprostředkoval například nákup akcií koloreckých stříbrných dolů Augustu Belmontovi a skupině jeho newyorských přátel a sám na tom velmi slušně vydělal. S jednou společností také uzavřel smlouvu na prodej podkov kavalérii, i přesto, že obchodník této společnosti přiznal, že jejich podkovy nejsou příliš kvalitní. Objevení zlata znamenalo příliv bělochů na území Lakotů. Bousmanova cesta do Montány vedla napříč indiánskými lovišti. V roce 1866 pročesávalo 10 000 zlatokopů vrchy v okolí Virginia City. Přicházeli ze všech směrů a mnozí tu zůstávali. Když běloši dorazili na západ, pohlédli na hory a viděli budoucí zlaté doly. Pohlédli na lesy a viděli vytěžené dřevo. Pohlédli na údolí řek a viděli kukuřičná a obilná pole. Ten prázdný prostor bylo třeba zaplnit. Neviděli přitom nikoho, kdo by využíval půdu způsobem, jakým by měla být využívána. A tak si ji vzali. Přistěhovalci byli pobízeni k tomu, aby putovali na západ. Vykládali jim o objevení zlata a o všech dalších věcech, které měly lidem dodat odvahu, aby se přestěhovali. Nikdy jim nikdo neřekl, že narazí na lidi, kteří tuto oblast už obývají. To jim neřekli. Mluvili k ním v tomhle smyslu. To je všechno naše půda, takže na ní klidně můžete jít. To ale nebyla pravda.
Pod přesilou 4:1 se Lakotové cítili přemoženi. Měli stále méně a méně půdy k živobytí. Náčelník Rudý Oblak zuřil, když armáda budovala pevnosti na ochranu Bouzmanovy cesty. Co mi provedli v mé vlastní zemi, to nechci. Běloši mě obklíčili a nenechali mi nic než ostrov. Když jsme zpočátku vlastnili tuto půdu, byli jsme silní. Nyní tajeme jako sníh na kopcích, zatímco vy rostete jako jarní tráva. Rudý Oblak, jeho bojovníci a čienští spojenci se rozhodli zastavit invazi na jejich půdu. Noviny varovaly, že projedou pouze dobře ozbrojené kolony vozů. Uprostřed těchto bojů vyrazil do Montány mladý farmář Bill Thomas se svým 7letým synem. 3. srpna. Asi půl míle cesty od tábora jsem dnes ráno narazil na hrob s těly 5 mužů, kteří byli před několika dny zabiti Indiány. Jak jsem projížděl kolem hrobu, viděl jsem, že si vlci vyhrabali otvor do hrobu a otrhali maso z těl. Tady člověk natolik spustne, že si sotva udělá čas, aby se poklonil mrtvým. Nechá je na pospas divokým zvířatům, aby nad ním vila a často na něm i hodovala. Thomas a jeho syn byli nalezeni o týden později na březích řeky Yellowstone s indiánskými šípy v tělech. Vedle Thomase ležel jeho deník. V zimě 1866 Lakotové a Cheyenneové zaútočili na armádu Spojených států. Kapitán William Fetterman, který se chlubil, že by s jediným oddílem porazil celý národ Siouxů, byl přepaden a všech jeho 80 mužů zemřelo. Mezi těmi, kdo nalákali vojáky do léčky, byl i mladý lakotský bojovník Splašený kůň. Splašený kůň nikdy nedovolil, aby ho fotografovali. Jedinými místy, kde najdeme jeho kresby, jsou staré indiánské knihy. Známe ho jen z příběhů. Stará legenda říkala, že může jet před řadou vojáků. Všichni ti vojáci na něj mohou střílet, ale jeho se žádná kulka nedotkne. Když takhle projede 3x, tak po 3. jízdě dostanou jeho spolubojovníci odvahu zaútočit. Vidíte, nebyl jsem zraněn, nejsem mrtev. Zaútočíme. Údajně se prý narodil v blízkosti posvátného medvědího kopce Bear Butte v Black Hills. Jako dítě byl tichý samotář a jako muž bojovník. Jeho lidé na něj spoléhali jako na zachránce. Lakotové uzavřeli Bouzmanovu cestu a 4 generálové a 1 senátor museli vyrazit na západ a smlouvat. V Laramijské smlouvě bylo Lakotům přiděleno veliké území, včetně posvátných Black Hills. Načas měli bílí osadníci přestat se svými cestami po severních pláních. Ovšem vůdce skupiny, generál William Tecumseh Sherman, varoval, že dosažený mír bude pouze dočasný. Bílých mužů přibývá, jak do počtu, tak do síly. Pokud si usmyslí, přijdou jak mrak kobylek a všechny vás pobíjí. My, jako vaši přátelé, vám dáme tu nejlepší radu. Naučte se způsobům bílých mužů. 1000 lidí objížděli území Lakotů a využívali nové železnice na pláních. Vláda zaručila železnicím miliony hektarů volné půdy. Železniční společnosti zahájily ohromnou kampaň na prodej půdy kolem kolejí. Agenti chtěli přemísťovat na pláně celá města z Evropy. Zdroj potravy indiánů byl postupně vyhlazován. Lidé si kupovali jízdenky na západ na střílení bizonů. Bizoní jazyky se jedly v restauracích na východě. William Cody, který se měl brzy objevit na newyorských pódiích jako Buffalo Bill, dostával $500 za zásobování dělníků na železnici bizoním masem. Generál Philip Sheridan
velitel západní armády, napsal: ať zabíjejí, stahují a prodávají, ať bizona vyhubí. To je jediný způsob, jak přinést trvalý mír a umožnit nástup civilizace a pokroku. Železnice rozvážela přistěhovalce po celém západě a úkolem Sheridanovy armády bylo hlídat stále více rozhněvané kmeny. V roce 1867 Sheridan povolal Castra na obranu kansaských železničních dělníků před Indiány. Castr horlivě věřil v právo Spojených států obsadit západ a v to, že armáda má plnit manifest zjevného předurčení. Hvězda říše se ubírá na západ. Nesčetné zástupy přistěhovalců překročily Mississippi i Missouri a vybírají si domov na bohatých a plodných územích ležících dále. Každý rok tento příliv emigrantů postupuje k zapadajícímu slunci a rozšiřuje tak limity civilizace. George Armstrong Custer. Kansas se stal první indiánskou operací sledovanou národním tiskem. Armáda Cheyenne, ale reportéři našli v dlouhovlasém mladém Castrovi v jelenicovém obleku skvělého hrdinu. A když jim o něm něco uniklo, Custer to v článku napsal sám pod pseudonymem Nomád. Charles Windolf sloužil jako vojín v Castrově 7. kavalérii. Můj otec říkal, že Castr byl jedním z nejhorších, nejarogantnějších a nejnesnesitelnějších lidí, jaké kdy viděl. Říkal, že byl zaujat sám sebou a všemi těmi nádhernými věcmi, které si myslel, že jednou udělá. Jeho vlastní vojáci ho prý ovšem vůbec nezajímali. Prý ho nezajímalo ani to, že někdy neměli co jíst. Hlavně, že prý vždycky jel před armádou s rozevlátými blondětými vlasy. Tohle to alespoň říkával můj otec. Pět tisíc vojáků, chudých hochů a přistěhovalců bylo vysláno na západ po krátkém výcviku nebo i bez něj. Mnozí nikdy neseděli na koni a i průměrný střelec tu byl mimořádně vzácný. Vedli krutý život, tvrdá disciplína, strašné jídlo a proviant někdy pocházel ještě z občanské války. Alkoholismus byl běžný, dezerce častá. A počet sebevražd v některých jednotkách dosahoval 10%. Drahý otče, předpokládám, že vy i matka budete ohromeni. Nebyl na mši. Je to pravda. Obávám se, že jsem špatný katolík, ale když je člověk přemisťován z jedné části země do druhé, stane se nedbalým ve vztahu k otázkám zbožnosti. Některé z nejhorších případů, na které jsem kdy narazil, slouží u tohoto oddílu. A já jsem mezi nimi. Voják, který denně nepije nebo není v nějakých potížích, je tady brán jako vzorný. Koncem listopadu 1868 napadl Castr čenskou vesnici na řece Washita. Zaútočil za Úsvitu a velice rychle. Zabili přes 100 lidí, převážně žen a dětí. Washita udělala z Castra známého bojovníka proti Indiánům, ale také taktiky. Nakonec bylo třeba dosáhnout naprosté shody. To znamenalo jediné. Vyvlastnění amerických indiánů a jejich konverzi k bílé křesťanské civilizaci. Ale nedošlo k žádné shodě ohledně toho, jaké způsoby zvolit k dosažení této konverze. Armáda chtěla použít sílu, ale většina humanisticky založených Američanů cítila, že musí existovat lepší způsob. Vláda viděla řešení v umístění všech prérijních indiánů do rezervací. Jakmile se tam dostali, byli závislí na vládních úřednicích, ať byli zkorumpovaní nebo neměli zájem. Indiáni hladovějí. Zabijíme je, když se pokoušejí lovit, a když zůstanou v rezervacích, hladovějí také. Kongres jim neposkytuje žádné prostředky. Přál bych si, aby mohl být kongres obviněn.
Generál William Tecumseh Sherman. Snažili se nás skrotit, tedy naše dědy. Bylo to pro ně těžké, protože když chytnete nějaké zvíře a chcete ho skrotit, tak s ním máte hodně práce. Tohle bylo stejné, stejný způsob. Mnoho mrtvých, mnoho slz. V těch raných dobách se stalo mnoho hrozných skutků. Volání po zabrání indiánské půdy zaznělo hlasitěji, když se v roce 1873 hroutila ekonomika. Aby se majitelé železnic vyhnuli bankrotu, potřebovali osadníky, kteří by kupovali jejich půdu. V novinách, které ovládali, požadovali, aby byli všichni indiáni odstraněni. Americký lid potřebuje zemi, kterou indiáni okupují. Mnoho našich lidí je bez zaměstnání. Masy potřebují nějaké nové vzrušení. Indiánská válka by nijak neuškodila. Proto teď musí přijít. Srdcem země Lakotů a Cheyenů byly posvátné Black Hills, Hesapa. Přestože zde Lakotové žili jen jedno století, vnímali je jako místo, kterým vstoupili na svět a odkud pak následovali bizony na prérie. Řeknu vám to slovy rudého oblaku. Když je člověk hubený na kost, odejde do Black Hills. A po nějaké době se zase vrátí. Je tlustý, silný a zdravý. Říkal, že je to zásobárna potravy. Je to místo, kterému velký duch požehnal. A patří pouze mému lidu. V roce 1874 podnikla vláda první kroky k zabrání půdy, uznané v Laramijské smlouvě jako půda Lakotů. Pod záminkou vědeckého výzkumu poslala do Black Hills Castrovu 7. kavalérii. Přijelo přes 1000 mužů a více než 100 vozů. Přidala se také skupina novinářů, i syn prezidenta Granta Fred, který prý byl téměř po celou výpravu totálně opilý. Castr měl dokonce čas lovit medvědy grizzly se svým oblíbeným indiánským zvědem krvavým nožem. Pro nás vojáky to bylo něco jako dlouhý piknik. Dělali jsme velké táborové ohně a téměř každý večer vyhrávala kapela. Generál Castr byl velice hrdý na kapelu 7. regimentu. Vždycky zahrála pochod regimentu Gary Owen. Za nocí, kdy svítil měsíc a nebe osvětlovaly hvězdy, bylo krásné natáhnout se před velkým ohněm a poslouchat tuhle muziku. Boyne Charles Windolph. Výprava měla úspěch. Castr byl na titulních stránkách novin. Zavedl své vojáky hluboko do území, do kterých se běloši nikdy předtím nedostali. A v srdci Black Hills navíc objevil zlato. Během jednoho roku se do hor přesunulo 11 000 zlatokopů. Další rok jejich počet vzrostl na více než 25 000. Lakotové nazvali Castra náčelníkem všech zlodějů a jeho cestu cestou zlodějů, ale přešli na sever, aby se vyhnuli střetům. Říkalo se, že splašený kůň, truchlící nad smrtí své jediné dcery, která zemřela na choleru, mizel na celé týdny v horách. Pokaždé bylo nalezeno několik zabitých zlatokopů s šípem, zabodnutým vedle jejich těl. Úřad prezidenta Granta chtěl Black Hills koupit, ale náčelníci nesouhlasili s cenou. Daleko odsud odmítl náčelník Lakotů jménem sedící Bík smlouvat. Znechuceně navrhl, aby vláda nakoupila půdu po librách. Běloši mě možná nakonec dostanou, ale do té doby se budu dobře bavit. Jste hlupáci, že se stáváte otroky kousku slaniny.
Sedící bík a jeho kmen Hunkpapa odmítal všechna vládní nařízení. Sedící bík nikdy nepodepsal smlouvu. Myslel si, že nejlepší způsob, jak jednat s Wasišusy, je vyhnout se jim. Byl znám jako řečník, léčitel a vizionář. Ve svých kresbách znázorňoval bitvy s domorodými nepřáteli a bílými vojáky. Jeho lidé v něm viděli symbol odporu, který nebude nikdy přinucen odejít do rezervace. Když jsem byl chlapec, Lakotům patřil celý svět. Slunce vycházelo i zapadalo nad jejich územím. Jakou smlouvu, kterou kdy běloši s námi uzavřeli, dodrželi? Ani jednu. Grant a Sheridan se náhle rozhodli, že vyřeší indiánský problém na velkých pláních. Všechny kmeny Lakotů a Cheyenneů se měly 30. ledna 1876 hlásit v rezervacích. Armáda se začala okamžitě připravovat k útoku na ty, kteří výzvu neuposlechnou. Pro Američany byla takováto indiánská válka anachronismem, připomínkou ztracené hrdinské doby z historie. New Yorkčan zlatého věku věděl o indiánech z četby laciných románů nebo z programů Buffalo Billa či nějakého komika na broadwayských pódiích. Myšlenka, že divoši s holými zadky by mohli stát v cestě pokroku nebo se postavit kavalerii, většině lidí připadala absurdní. Vždyť měli vycvičenou armádu s puškami a s dělostřelectvem. Ta nemohla prohrát. Custer napsal svému bratru Tomovi. Sedmá kavalerie provede patrně svoji největší operaci. V očekávání triumfálního návratu plánoval řečnické turné. Počátkem jara se stalo něco podivného. Velký počet Lakotů začal opouštět rezervaci. Přestože se báli armády, putovali k táboru sedícího býka a splašeného koně v Montáně. Jejich počet vzrostl snad až na 10 000. Podle toho, co mi ještě před mnoha lety vyprávěli mí prarodiče, to byla doba, kdy se naši lidé, tedy Siuxové, Cheyenneové, Arapahové, dali dohromady. Měli na to slovo Emoheya. To znamená, že se sešli. Armáda plánovala svoji zatím největší indiánskou operaci. Vyrazila do Montány ve třech proudech. Castrova sedmá kavalérie v počtu 751 mužů jela s východní skupinou generála Terryho. 17. května 1876 ráno vyjela sedmá kavalérie z pevnosti Abraham Lincoln na území Dakota. Když kapela hrála píseň Dívka, kterou jsem opustil, a slzící manželky sledovali odjíždějící vojáky, objevil se v mracích podivný a nevysvětlitelný odraz této armádní karavany. Šestset kilometrů na západ se údolím řeky Rosebud pohybovalo ohromné množství indiánů. V Deer Medicine Rocks pořádali sluneční tanec. Každoroční sešlost, při které vzdávali díky, skládali přísahy a vyvolávali vize. Sedící bík se postil, nařezal 100 proužků kůže ze svých rukou a měl vizi umírajících vojáků. Sedící bík slyšel hlas se zhora, který říkal: dám ti je, protože nemají uši. Zhlédl a uviděl vojáky na koních, kteří letí jak luční kobylky, se skloněnými hlavami a spadajícími klobouky. Padali nám přímo do tábora. Brzy na to zvědové hlásili, že se z jihu blíží vojáci. Splašený kůň vedl 1000 bojovníků do celodenního útoku a přinutil skupinu generála Kruka k ústupu. Severní skupiny, které o této porážce nevěděli, se rozhodli, že vyšlou Castrovu sedmou kavalerii napřed. Měl nalézt indiány a pak počkat na posily. Poslední slova Castrova velitele byla: ne, abyste si urval všechno pro sebe, nechte něco i pro nás. Byli jsme v indiánské zemi. Viděli jsme známky toho, že tu přebývaly stovky indiánů. Jedno místo, na kterém jsme se zastavili, bylo místo slunečního tance.
Z totému visel skalp bílého muže. Veteráni říkali nám, mladým vojákům, že kdybychom byli zraněni a někde ponecháni, musíme si sami prostřelit hlavu. 7. kavalerie stopovala Indiány měsíc. Custer, který jel se svými dvěma bratry a nejbližšími přáteli, se přibližoval. Cesta se stáčela směrem k údolí řeky Little Bighorn. Tady Custer provedl osudné rozhodnutí zaútočit. Nechtěl čekat na posily. Své vyčerpané vojáky hnal ještě dlouho po půlnoci. V táborech Lakotů a Cheyenneů se říkalo, že hejna ptáků nad Little Bighornem toho rána zatemnila oblohu. Někteří to považovali za varování. Třicet kilometrů na východ provázeli indiánští zvěrové Custera územím, které dobře znali. Jejich lid z této půdy vyhnali Lakotové. Chtěli vidět, jak Custer porazí jejich staré nepřátele. Můj děda si říkal, bílý muž ho žene. Byl jedním ze zvědů, kteří v té době sloužili přímo pod generálem Custerem. Ráno 25. června vylezli bílý muž Hožene a další zvědové z kmene Vran na vysoký kopec. Odtud ve veliké dálce spatřili ohromný tábor a ukázali ho Custerovi. A on si vyndal dalekohled a podíval se. Rozhlédl se kolem, pokýval hlavou a řekl, žádný tábor tam není. Jsou tam. Tak se podíval znovu. Stále nebyl přesvědčen, že tam je nějaký tábor. Ale nakonec zasunul dalekohled a řekl, no tak dobře, půjdeme to zjistit. Custer chtěl použít taktiku, která uspěla na řece Washita. Rozdělil své muže do tří skupin. Major Marcus Rino měl s pouhými 174 muži překročit Little Bighorn a zaútočit. Oddíl kapitána Frederika Bentina se měl zdržovat na jihu, aby zabránil Indiánům v úniku. Custer měl s nějakými 200 muži zaútočit ze severu. Všichni se nakonec měli sejít dole v údolí. Nevěděli, co je čeká, jak se nakonec setkají s Custerem. Měli se s Custerem potkat na bitevním poli. A on měl samozřejmě získat všechnu slávu, jenomže to nevyšlo. Ani trochu to nevyšlo. Major Rino začal svůj útok na jižním konci vesnice, která se táhla podél řeky skrytá mezi stromy. Jeden důstojník vyrazil a volal. 30 dnů volna pro toho, kdo dostane první skalp. Můj otec to ráno zrovna seděl u snídaně. Jeho matka prý začínala nabírat jídlo. Jedli z velkého kotle. Najednou uslyšel zvuk běžících koní a křik. Nedokázal rozpoznat, co to bylo. Otec byl zrovna ve věku, kdy byl velmi zvídavý, a tak vyskočil a vyběhl z týpí. To, co viděl, se mu vrylo do paměti. Řada jezdců rychle přijížděla podél svahu. Vál lehký vítr a bylo možné vidět vlající prapor. Slyšel zvuk střelby z pušek. Vyprávěl, že prý to znělo, jako by všude kolem létaly rozuřené včely. Jedna zbloudilá střela mu prostřelila košily. Rinovi vojáci utvořili řadu a stříleli do vesnice. Do protiútoku vyrazili stovky bojovníků. Ženy a děti utíkali, aby si zachránili život. Sedící bík, nyní už příliš starý, aby bojoval, se modlil k velkému duchu. Čejen dřevěná noha se přidal k těm, kteří vyrazili na Rina.
Slyšeli jsme volat staré muže: vojáci, jsou tady vojáci, mladí muži, běžte a bojujte s nimi. Přicházeli další a další z našich lidí, dopadaly tisíce šípů. Lakotové a Čejenové začali vojáky zatlačovat. Krvavého nože zasáhla střela do hlavy a jeho mozek potřísnil majora Rina. Rino spanikařil, nařídil ústup zpět přes řeku. Opozdělci a zranění byli sraženi ze svých koní. Ti, kteří neslyšeli rozkaz, zůstali pozadu. Třetina Rinových mužů byla zabita, zraněna nebo nezvěstná. Kastr o Rinově neúspěchu nevěděl. Jeden z jeho zvědů, Bílá labuť, a další muž jménem Jde kupředu, si svlekli civilní obleky a vzali si indiánské válečné obleky. Potom začali zpívat své šamanské písně, což byly válečné písně. Někdy se jim také říká písně smrti. Zvědové řekli Kastrovi, že ten den všichni zemřou. Můj děd byl jedním z Kastrových zvědů a naučil mě svoji válečnou píseň. Kastr nedbal na varování. Své indiánské zvědy propustil. K útoku však potřeboval více mužů. Naškrábal rozkaz pro posily a poslal ho Bentínovi. Bentíne, pospěšte si. Velká vesnice, rychle. Přiveďte posily, přiveďte posily. Když Bentínovi muži obdrželi tuto zprávu, pomalu postupovali směrem k vesnici. Brzy do dílu. Kastr dorazil se svými muži na táhlý svach. Se počkat na... Unavení vojáci odpočívali v odpoledním... Stovky indiánů skrytých ve vysoké trávě se začaly brodit řekou. Vojáci s nimi. Většina bojovníků opustila se. Plížili se podél břehu nebo za malými pahorky. Bylo tam mnoho set bojovníků, kteří se plížili podél břehu. Obklíčili ty vojáky. Náhle se stovky bojovníků postavili na nohy. Čejenský útok přemohl nejbližší oddíly. Jak vojáci umírali, zhroutil se veškerý řád. Splašený kůň vedl stovky Lakotů a Čejenů na druhou stranu svahu. Čejenský bojovník 2 měsíce bojoval po jeho boku. Celé údolí bylo plné kouře. Obkroužili jsme je, jako voda krouží kolem kamene. Trvalo to asi tak dlouho, jako když hladoví... ...15 let. Jak tam seděl a díval se na boj, připomínalo mu to prý hejno strak vznášejících se nad kopcem a létajících stále dokola. Zděšení vojáci utíkali směrem ke Kastrovi. Indiáni pak říkali, že to bylo jako pronásledování bizonů. Na vrcholku posledního kopce byla přemožena malá skupina 50 mužů. Pod deštěm šípů si ani nedokázali stoupnout a vystřelit. Bojovníci, kteří se k ním přiblížili, začali křičet, že všichni bílí muži zemřou. Pak jsme vyskočili a vyrazili kupředu. Poslední odpor skončil tak rychle, jak začal. Kastr zemřel. 210 mužů pod jeho přímým velením zůstalo na bitevním poli.
byli mrtví nebo umírali. O 6 kilometrů Valentinovi a Rinovi měli na mušce ostřelovači. Mnozí ranění ve se ten večer zapadalo jako ohnivá koule. Velice rychle nastal montanský soumrak a na vysoké pláně padl chlad. Na tom nebezpečném vršku jsme byli strašlivě sami. Přes řeku, dole v údolí, jsme viděli velké ohně a slyšeli rytmus indiánských tamtamů, bubnujících k tanci vítězství. Kde zůstal Custer? Co se s ním stalo? Proč nás opustil? Tu noc se v žádném z táboru netancovalo ani ne... Mnoho lidí truchlí. ...června Elizabeth Castrová. Naše skupinka zarmoucených žen, sužovaná stejnou tíhou napětí, hledala útěchu ve starých žalmech. Všechny jsme byli ponořeny do stejných myšlenek. Měli jsme strach o bezpečnost těch, kteří nám tolik chyběli. Strach, který mučil naše mysli, se promítl do naší představivosti a stal se skutečností. Duše těch, na něž jsme mysleli, stoupaly za Stvořitelem. Když se Lakotové, Čejeni a Arapahové doslechli o blížícím se velkém vojenském konvoji, opustili tábor. Rozprchli se do hor a nechali Rinovi a Bentinovi muže naživu. Druhý den ti, kteří přežili, narazili na zbytky Castrovy jednotky. Jeden z vojáků při pohledu na nahá těla roztroušená po svahu řekl: ach, jak vypadají bíle, jak jsou bílí. Kapitán Bentin mluvil o drtivé porážce a jasné panice. Po dvou dnech 30-stupňového vedra vydávala znetvořená těla mrtvých vojáků ohromný zápach. I Charles Windolf je musel pohřbívat. Říkal, samozřejmě, že jsme šli všichni. Nebylo času na zbyt. Byli to naši kamarádi. Právě pohřbívání prý na tom bylo to nejhorší. A pak říkal, no a když jsme odcházeli, už tam nebylo nic, jenom ty hroby. Myslím, že se v těch dobách ani neoznačovali, nebo ano? Myslím, že ne. Bylo to zkrátka bitevní pole. Kdekoliv to šlo, kde bylo místo, tam někoho pohřbili. Z obavy před návratem indiánských bojovníků vojáci rychle odešli. Dolarové bankovky, žolt mrtvých vojáků, poletovali sem a tam v horkém větru. Brzy se po celé zemi rozšířila zpráva o této katastrofě. Noviny udělaly z naprosté porážky obraz heroického mučednictví. Novináři, kteří ani nevěděli, kde je Little Bighorn, psali o Castrovi a o jeho chrabrém posledním odporu. Sedícího býka označili za lstivého strůjce Castrovy zkázy. Psali, že se naučil napoleonskou strategii od francouzských jezuitů, nebo že to dokonce není indián, ale bílý uprchlík, který byl kdysi vyloučen z West Pointu. Ozvalo se volání po odplatě za amerického padlého hrdinu. Noviny Chicago Tribune psali, je na čase skoncovat s politikou nedělní školy a zlikvidovat každého indiána, který nebude v rezervaci. Armáda mobilizovala všechny své síly proti Siouxům a Cheyennům. Její heslo bylo, první skalp bude za Castra. Celý podzim a zimu armáda pronásledovala roztroušené skupinky indiánů. Vojáci pochodovali mrazem, pálili vesnice a ničili zásoby. Indiáni prchali ve sněhu. Předtím, než odešli nahoru do hor, viděli ničení tábora.
viděli svá týpí v plamenech a byli svědky vybíjení stád koní. Slyšeli koně ržát, jak jim vojáci podřezávali hrdla. O všechno přišli. Také o nastřádané jídlo z léta. Takhle zůstali vysoko v horách. Neměli nic k jídlu a většina jejich teplé výbavy zůstala v táboře a schořela. Armáda pronásledovala sedícího býka na sever a zabránila mu, aby se přidal ke splašenému koni. Žena splašeného koně onemocnila tuberkulózou. Jeho lidé byli hladoví a zoufalí. Ať jsme šli kamkoliv, chtěli nás zabít. Splašený kůň zůstával málo kdy v táboře. I ve velké zimě pobýval sám venku. Jednou ho můj otec našel takhle samotného a on mému otci řekl, tady venku mi mohou pomoci duchové. Dělám tu plány pro dobro mého lidu. Černý los. Jedna po druhé se skupiny indiánů začaly vzdávat. V květnu překročil sedící býk hranice do Kanady. Byl vypátrán novináři z New Yorku, kteří chtěli znát skutečný průběh Castrovy poslední bitvy. Řekli jim, říkají, že prý jsem já zavraždil Castra. To je lež. Byl to hlupák a přijel si pro svoji smrt. V den, kdy sedící býk uprchl do Kanady, odvedl splašený kůň 300 rodin do rezervace Rudý oblak a vzdal se. Armáda z obavy před problémy splašeného koně uvěznila. Když se pokusil utéct, bodl ho strážce bajonetem dozad. Ještě toho večera splašený kůň zemřel. Po léta lidé hledají místo jeho posledního odpočinku. Ale to nikdo nezná. Když jsem byl ještě malý chlapec, tak muži, kteří chodili navštěvovat mého otce, říkali, že ti, kteří uprchli s jeho tělem, ti, kteří ho pohřbili, přísahali pod trestem smrti, že nikdy neprozradí místo jeho posledního odpočinku. A také ho nikdy neprozradili. Mnozí z lidí, kteří kdy bojovali a žili se splašeným koněm, vyprávěli své příběhy. Jenomže dějiny píší běloši. Little Big Horn se rychle stal Castrovým příběhem. Během měsíce byly jenom v New Yorku uvedeny 4 hry o Castrovi. Pivovar Anheuser-Busch vydal plakát 4x10 metrů, kde byl Castr obklopený stovkami špatně nakreslených indiánů se zuluskými štíty a mohavskými účesy. Ten byl vyvěšen ve většině hospod a salonů v Americe. Wild West Show Buffalo Billa hrála dramatickou poslední Castrovu bitvu. Castrova legenda vešla ve všeobecnou známost. Po celé Evropě a Americe byl Castr snad tisíckrát zabit před mnoha tisíci diváky. Poslední bitvu přišla dokonce zhlédnout i Castrova mladá vdova. Drahý pane Cody, děkuji vám ze srdce za vše, co jste udělal proto, aby zůstala památka na mého manžela. Jenom díky vám se stal idolem dětí a mladých lidí. S úctou Elizabeth Castrová. Elizabeth Castrová přežila svého manžela o 57 let. V roce 1876 zůstala po všech Castrových špatných investicích téměř bez peněz. O svém manželovi napsala 3 bestsellery, které pomohly vybudovat jeho mýtus. Když v roce 1933 zemřela, splnila všechny jeho newyorské fantazie. Bydlela na Park Avenue a její majetek měl cenu $100,000. Nádherná glazura.
Žila dost dlouho a viděla svého manžela znovu a znovu v různých filmech. Zády k sobě hledí do stahující se smyčky smrti. Castrův poslední odpor. Jen málo obrazů je tak silně vyryto do americké představivosti. 100 let po jeho smrti však už Castr není pro národ, vědomí si špatného chování k indiánům, hrdinou. Přesto legenda o jeho posledním boji přetrvává. Castr ve svém jelenicovém obleku, s praporem, se svými kavaleristy. Všude kolem je otevřená krajina a Cheyenneové a Lakotové se blíží. Indiáni, kteří s ním bojovali, mají jiné vzpomínky. Boj s Castrem byla jenom jedna z mnoha bitev, která vedla ke krádeži jejich půdy. Jejich historky vyprávějí o mužích, kteří zemřeli při obraně své země. Během následujících těžkých let zůstaly vzpomínky v jejich příbězích a písních stále živé. A zůstávají dál. Splašený koni, buď odvážný. Tvůj lid je na tebe stále odkázán. Máš pouze jeden život. V českém znění spolupracovali Jiří Valšuba, Jan Pohan, Jana Hermachová, Martin Kolár, Radan Schořálek, Tomáš Potůček, Ota Jelínek a Luděk Koutný. Vyrobila Česká programová společnost v produkci DabTrax